Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Dying Light. Doufám, že si užijete, počilujete a my jdeme na to. Enjoy! Tímž pádem doběhneme samozřejmě oblasti, která vlastně je prázdná, ale není bezpečná. Takže why not? Odevzdáme dalekohled, odevzdáme nějakou tu halovu řasu čikýho čerta. Hodíme tam přes pad do noci. Dobře, ještě zachráníme přeživšího. Bo ho tady něco žere. Dávaj odměnu. Ty si dej odchod. Aby munici šetřit. Ne, už dostává čoudy. Oběd. To mi připomíná, že jsem dneska na něco zapomněl. Doktore, kámo se pochlubil s novým příruskem do garáže, Skylin. Co je? Skyline, Nissan, paráda. Ale já jsem insta mrtvá a nevím proč. Oheň. Okay. Hele, horší místo pro umření jsi si vybrat nemohla. Káš, můžeš se zvednout? Ne. Ne, já už jsem... Přišla o 1300 bodů a jsem zpátky v kempu. On si dal majzla, ono to hoří. Kdo by to byl býval řekl? Tak každopádně jsi v tom kempu, kam se teď cpu já. Aha, tak já to asi počkám, ne? Jo. Akorát na ty noční srandy jsi měl zajistit vlastně? A dobře, golfová hůl, no, to je. Kaž. Tupá, ale účinná, očividně. Dobře, no. Hele, tady co stojím, tak je nějaký plánek. Obojek z hroty. Ještě psíka by to chtělo. Ať to má nějaký zadosti učinění. A... Řekla jsem nějaký plánek, to je užitečný plánek. Pod nějaký jo, no. Tak pojď. Oh, you found binoculars. Great. They will come in handy for sure. Here's your reward. Not too much, but I can also show you a glass eye trick. Oh, not interested? Whatever. Jak by řekl Frankenstein, oheň zlé, doktore? Jo, to je možný. O, je docela možný. Tady to bylo krásně vidět, že oheň zlé. 13 bodů přeživšího, chápeš? To je hodně zlý. No říkám, oheň zlé, no. Každopádně tě může těšit aspoň to, že v noci to nafarmíš celkem rychle. Pokud to samozřejmě neumře. Což je bohužel taky snad i rychlejší než to farmení. Hele, kde je ten obchodník? Vlezu oknem, tady je. Klidně to koupím. Proč ne, ten plánek. Nemám mu co prodat, ale on má co prodat mě, doufám. Nábor do pistole, davaj. Pěkný. Já nemáme slot, dobře. Ani pro náboj do pušky nemám slot. To je blbý, to je hodně blbý. Pětní meč, nic. 137, ale je to fialový. Ta krutá mačta. 155. Not bad, ale ta životnost je šíleně malá.
Vylepšení 3. No, no. Nechám to takhle. Tady někde odevzdat ty chaluhy. Takže mi to nepřekvapuje, že to je jeden z tady z těch dvou. Good to see you again, Mr. What's his name? Crane, like the mindless machine that lifts heavy things. Just tell me what you need and I'll be on my way. Duct tape. Cables. We need 10 rolls of duct tape. No, we need 10 power cables. Duct tape. Cables. Duct tape. Cables. Duct tape. Look, I get it. You need both. Precisely. Precisely. And that concludes talking to you. Get going. 10 rolls of duct tape, 10 cables. You've done well, Simeon. You are performing far beyond your capabilities. Of course, they say to improve your game, you should play with someone better than yourself. Clearly, contact with Tolga and I has significantly increased your intelligence. So, you are welcome. One more task and we will be done. What do you need? There is a military base on the other side of the collapsed bridge. You will zipline across to it. Using the borrowed intelligence we have imbued you with, you will find a military-grade mobile sonar unit. Bring it to us. Bring it to us. Mr. Dahl will want to see you as well, so please, use some deodorant and try not to drool on yourself so much. All right, get going. Watching you is painful. Is that moss growing on you again? Start moving. Maybe he'll move if we look away. General relativity states that all things are in motion, but somehow you are not. Dialogu tady těch dvojčat by se člověk stihl i zlinčovat jednou nebo dvěma flaškama tvrdého alkoholu. Že ti než se vymáčknou, tak to trvá. A sonar z polního velitelství na mostě. Jo. Jeden, tak tam můžem skočit. Jak to vypadá s časem? 17:15, teoreticky tam zatmíme, takže potom jumpneme dolů a plní se noční verze tady toho questu druhýho. Což je cíl. Munice by mělo být dost. Tak uvidíme, jaký skokaně budou otravní. 150. A jo, 8.82. Opět by se hodil být Spider-Man. Ej, no vzhledem k tomu, že to je tam hen na té druhé části, by se hodilo, kdyby Spider-Man se dotáhl trošku na větší vzdálenosti, no. Ale každopádně doplaveme a... Otázka z ní, dá se tam vůbec ze spodu, nebo to je jenom z vrchu? A já se obávám, že tam budeme muset vylézt tady ma. Nějak nevidím žádné dveře. Tady z té druhé strany nějak přeskočíme. Takže než plavat na druhou stranu zjistit, že tam tak asi bude jednodušší to vzít tady ma. Jak se tam propašovat. Uj, dobře, tak tam ne. No, sice to je bez síťky, ale vylez potom jde. Tím špádem. Se stejně zapleštím dole. Ano, sure. Ej. Tak vydrž. Jo. A počkej, tu bedničku ne, mě. Děkuji. Řebiky, baterka. Takže minus medky, tohle nejde vylézt tady po tomhle, bazmeku nejde.
kdo je? Já. Ne, ještě nad tebou. Něco uřvanýho. Taky za to se nejde chytit tou kotvou? Dá za to žluté. A zdar, ksichte. Tak teď jsem zase přihla já dole. No. No. Ty brďo. To už stejně nemám po co přijít, mám 5 sekund. Ty vole, ne. Ne? Ne, on tu kotvu nehodil. Takže jsme mrtví oba, jo? Super, sure. Ještě byla načtená kotva, já že ji uhodím a nope. A je prostě výmrt, ta kotva. Takže co, jdeme někde okolo, nebo to ještě riskneme? Ne, nahoru, to jde vylešek, já jsem byl u těch dveří. Akorát jsem ti chtěl zvednout, no tak... Uh-huh. Bohužel. A to si robí piču, toto. Až to nemůže hodit na ten beton, ten mu mostu. Prostě musíš zlézt po tom žlutém. Dvakrát a pak jsou tam kabely a dveře. A kotvička při spouštění nejde použít. Dobrý vědět. Prý teď se mi upovedlo použít. No, se to tak krásně lehce dá přeskočit. No. Ty mě děláš ale prdel. Kde mám Jane Berko? Hele, vidíš tady tu lepku? Tak to je Jane. O, děkuju, 2000 bodů za zvednutí. A další 2000 za heal. Nice. A to asi ani nemá cenu healovat. má, metky tu mám dost a dá mi toho 2000 víc bodů. Ale já jsem na dalším podlaží, tak. Jak ses pocud dostal? Skočil jsem na tu druhou stranu. Tam. Přesně tam ne. Let's cruise, hello there. Gold and fabulous pickaxe you have. Good for you. Trade for me? Nope. Sorry man. I don't need this. But, thank you. A jdeš nahoru? Ať můžu se posunout do další patra? You're looking for... okay. Si ne. Každopádně hůček najednou jde používat. Tak pojď. Mě nešel. Mě jo. Asi les první, ať nemusím furt skákat dolů. Go. A pak máš na druhé straně druhý žlutý, až přeskáčeš i ty, tak tam už máš kabely a jak budeš na kabelech, tak polezu i já nahoru. Ahoj. No. Pytle, ale... Hmm.
2000 points for me, very nice. Já ti ještě pár vyrobím, neboj. Yeah, I see. Okay. Aktuálně to bude jak Jane se snaží vylíst. Dobře, ne. Padáš jak pytel dolů. Ne, že bych tak nepadal taky před chvíli, ale jako... Come on. Jako, dobře, jako můžeme to obejít, ale jako není to tak vtipné, jak... Dívat se, jak lezeš nahoru. A poradím ti, skáž na pravou stranu, přesně. A tady naproti je další žlutý, k tomu se můžeš přitáhnout hůčkem, to ti taky půjde. A teď se podívám, kam jumpneš. Tam, když se dostaneš na tu plošinu, tak tam potom, ano, špica, tak tam jsou kabely a po kabelech můžeš vylézt nahoru k červeným dveřím. Tam jsem se naposledy spouštěl k tobě a doufám, že teďka se nezabiju zase já sebe, tyjo, jinak mě klepne. Už jsem na kabelech. Ah, very nice. No, červený dveře vidím. Aha. A už letím, jaj! Oh god. OK. Tak jo. Proč padáš z těch kabelů? Já to nedělám schválně. No to neříkám, že to děláš schválně. Já jsem... Why does she keep dying? Die? Zero points for me. What? IRS? 2000 points for me. Ne, ale jdi do háje. And is it very funny? Jo, to je strašně funny. Není to plánovaný, ale tak jako to nějak vychází. Dnešní stream bude, jak Jane leze nahoru. That cause this is funny, yeah. Okay. A víš, co je vtipný tohle? No. Já jsem se přitáhl za tebe. Jump. Don't die, please. No, nice. Come on, no. Doleva. Nahoru? Ne, ty můžeš ručkovat. Když se posuneš. Počkej, já si možná rozsvítím, abych na to pověděla. Jo. Flashlight on. And go. Finally, yeah. To ještě nic neznamená, protože přesně odsaď jsem minule... Don't die, please. Nice. Jdu nahoru též. Tak jo, stojím a nic nedělám. Ale počkej, ale mělo by se lézt nahoru, ne? Ale ozývej se tu moc pěkný zvuky. Vidím. Hello there! Run. Tun. Oh shit. Run. Run, Forest, run. Run, bitch, run. Kde jsi? Nikde. Já tě nezvednu. Norris. Au. I hate you. Why? Oj. Yummy experience.
Opa. Nemám aktuálně u sebe berko molotov, jinak jo, no. A nechci zase dole, že ne? No já jsem v kempu. Au. Ok. To byl jako fakt instadet, to jsem nějak nemohla nic moc dělat. Blbý je, že tam nejde jít. Aha, dobrý. Hooknul. Ouč. No takže pozitivní je, že vlastně asi to vypadá, že hůček nedošáhne, nebo ne. To bude chtěl až tam zhora. Takže ještě vejš. Tu. Prýr dole. Ok, srad na to. Fuck it. Bad bridge. Yeah, hello there. Aha, nikde nikdo. Já čekám v tom kempu, až se oživíš, tak se tu někde potkáme. 280 point minus. Okay. Ouch. Dobrý, každopádně teda musíme vylézt asi tím druhým mostem. Protože to nejde přeskočit ani s hůčkem. Nedosáhne. Okej. Okay. Mačeta minus. Ale to není vajmu. A jim se dá, já jsem to tam potřeboval berko prostě pokopit. A jedna rána to zabije kamkoliv, proč bych střílel do hlavy, když stačí jedna do těla. A tohle to lehne. Do hlavy musíš ty velké. Jinak sežeru spoustu munice, než lehnou. Going sonar, it's my nemesis right now. Night incoming.
Golfa hůl. A ok, ona jde zapnout vyšší rychlost plavání. Wrong side. Night. Hele, já tě potěším, každopádně dívej. Sakra, nechytl se. Tome, zdravíčko, vítej, vítej. Je, proč se nechytl? Jasné, musíš se dívat přímo na to. OK. Ouch. Jsi? Tady jsi. Nahoru. Hoppa. No. Tak. Aj, má vypazuky. Dobrý. Šup. Není to špatná hra, to máš pravdu, to má. Je to hodně slušná hra. A pak bude ještě následovat following. OK, já jsem tam. Let me in. Ale jak se spustí dolů? No. Tak to bude, oho, dobrý. No, miss. Gáza. Tolga, it's Crane. I have your sonar unit. Sonar? Oh, we don't need that now. Who told you we needed it now? Where do you get this idea? Get off my radio, Fatine. Just let me know when you need it, Crane. Tak pozitivně, že já už to mám teda. Jak to tu už? Doma sím. Si huk? A hukem ne, tam byly odpadky právě. Že fajné. Tady se nedostanu. Dobrý.
Evil Within 2? Ne, nehrál. Aj, to jsem nechtěl. Alana Wake'a. 7 Days to Die a podobně, to jo. Ale Evil Within ne. Klasika Error. Lékárnička. Vysoká obtížnost. Dobrý, tak schválně, všimnou si mě zombové nebo ne? Ah. Mačeta. Nevšimli, dobré. Všechno je tady moje nyní. Ne, hen to dýchání se mi nelíbí. Tak. Hele, je 5 ráno, 5.36, takže prakticky večer je. Bohužel sem není jiná cesta než tam potom a už se rozednívá. A, okej. Ale kuš. Já se, jestli je tu vůbec něco zajímavého, co by stálo za to. Kromě tuny drobnosti, které jsou vlastně všude. Nazdar, zombiku. Lexup. Tu je dost. Co? Lehni. Ale kamufláž neřádí.
Lek sup. Kudis. Tak. A už by se nemusel ani zvedat, jak to hoří. Rozbito. Že jen aktuálně zůstala dole, že jí to nešlo vylíst. Čiluje dole v kempu, bez tak. No tak tady na tom vrchu zas... Jako je dost lékárniček, no. Dej mi pokoj. Subnautiku to má, jo. Tu tam mám, že někdy možná bude. Ale Julitin, nevím. No jak jsem se na to ještě moc ani nedíval. A, už? Dobře. Nahoru, ne. To je prostě milimetr a už to nejde. Tak. Můžeš vyrobit nový předmět, to je hezky. Tady ještě jedno policejní. Zombiku, pojď. Berko zmiňoval tu mušku. Nevím, samé hlavy, no. Co, Berko? Jdeš.
Ty paprče. Gofalu, nic moc teda. Když je moc blízko. Jich je víc a víc. Čo bych, co? Nikde nikdo. No jo. Trocha kamufláže a nepotřeba ani munice. Tak. No ale uhněte, nevidím zombici. Super, nikde nic. Nikde ani milimetr. A? Tak. Pohoda. Takže takhle nějak pěkně. Co to tam dává? Ty mi tu smrdí za zády. Tam je pytlíček. Chtělo by to Paracis z Warframeu. Jo, Paracis, no, ten by se hodil. Ale ono by to tam bylo, jako Zweihander tam je celý, ale najdi meč, že? Aby šel postavit. Uhu. Čistej, už nesmrdím. Pozbíre žárovky, které fungují. A jo, to je ten druhý most zase. Tak jo, no, tak Ortose ne. Dobrý, takže já teda proletím metalesku blesku. Tady toto heblo, doufám, že tam sebou až švihnu. Zeberu žárovky a skočím za Jane do toho kempu. Kde jsou žárovky? Oh. No. Tady to bude zábavné, hodně zábavný. Na kolečka do kola. Nic. Ještě víš, to chce.
No jistě, tady se víš, asi nedostanu. Padej. Zmizni dolů. Ty taky. Táhni. Jo, nahoru by to chtělo. Aha, dobře, tak tady to moc nahoru nepůjde. OK, tak takhle to jde. Jaký ty kabely? Ne, nikam. Počkej, tebe lootnu. A vypadni z mýho. Tady místa. Ne. No. Pozbírej žárovky. To bude vtipný. Davaj, au. Dobrý. To je aspoň zábavný kvestík. To mě požene ještě nahoru bez tak. O co? Jenom takový jako zvídavej dotaz, jo? Neměl jsi nahoru tenhle quest dělat v noci, abys viděl, který ty žárovky svítěj? To tam není psaný, či? A jak já, v noci k mostu Hanby a pozbírej žárovky, ale... Čert ví. Vzhledem k tomu, že stejně vytahuju všechny, tak... Jako už vidím, jak tohle někdo leze v noci, no. Tam bude nějaký bez tak zase plakát nebo soška. A typuju, že tady když dostávám ty šoky, takže to funguje. Jeua. To oni si už vyzkouší ty žárovky sami. Ale asi nejela, tam mě nekopla. A nebo ty, co nekopnou, že by fungovaly? Taky možnost. No vida. Tady ty, co mě nekopnou, tak ty fungují, ty zbylé jsou rozbité. Vyřešeno, noc nebo den, žárovky máme. Jo, Berko, a tamto zelený nalevo dole, tak tam je Jane dole. No.
Tak, já se zkusím tady nezabít. Jako zkus to, no, protože tě nepůjdu sebrat. Vidíme, no. Aha, dobře. Někdo tam rozbil sklinku. Někdo pak nám tady nahoře bude chlastat. Aha. Tudy ne. Nazdar Hudo, vítej, vítej. Překvapení zmrdí, umím vyrábět. Tak, to je hodně pěkný. Takhle na tu výšku a typuji, že tam bude soška nebo něco, když tu není. Jaká Hudo, jak se vede takhle při pátečním večeru? Dobrý. Tak. Už máš za sebou čtvrtinu videí z Warframeu. Šikovný, jak se ti to líbí zatím? Prémiovka, šperkovnice. Nice. A jo, je tady, tady je vlajka. Joink. Ukáž sběratelské karty. Aha, dobře. Mě prvává to. Teď si děláš pizzu, jo? Taky zajímavá doba, ale proti gustu žádný disputát. Hello Jane. Uhu. Hey, lisk do vody. Stejně potřebuji na druhou stranu úplně. Jo, ty Hudo, to Warframe, to tam bylo na začátku, že jo. Pokud to nikdo neřekl, tak jsem si to myslel, no. Že to zbraň můžu znova postavit a vyexpít, ale Tak to asi každý začátečník, že? Na ty mastery pointy. Asasinský skok do vody, přesně, Berko. Vrať se s UV žárovkama zpátky. Jej. Aha. UV žárovky jsou dál, než jsem čekal. Tak tady máme ty řasy. To 7 metrů, odevzdání řas. Odevzdáme. Udělají si tady dietní, vegetariánský něco. Thank you so much. Thank you so much. Here, please, take this. My own recipe. It disinfects, improves coagulation and boosts wound healing. Každopádně, dámy a pánové, tady to aktuálně pro dnešek zapíchneme. Doufám, že se vám videjko líbilo. Hodnoťte, komentujte, dejte odběr a naviděnou u dalšího videa.